Nazdar všichni, vítejte zase u další epizody našeho singleplayerového experimentu a pro dnešní epizodu... No, prozatím jsem mimo záznam nic moc neudělal, ale co bych chtěl stihnout teďka v tomhle díle udělat, tak je minimálně aspoň část toho, co jsem řekl, že udělám. Ale taky jednu špesl věc a tou jest udělat něco na uchování jídla, aby nám vydrželo delší dobu. Což už jsem si relativně nastudoval, jak tady tenhle total mod funguje, který nám kazí to jídlo a podobně. A stačí nám vyrobit ledničku. Ku podivu až tak to jednoduchý bude, řekněme. Ona, i když ta lednička, ona není zrovna jednoduchá na výrobu a podobně. Tak ještě počkáme chvíličku, než se nám tady toto vyrobí. Čiže já bych si stihl stanovat, jak motoru mohl vyrobit doma velkou fabriku normálně. To by se docela šiklo. Jezírko nám zatím nedochází, což je jediná pozitivní věc asi. Tak, jelikož už si slíme energii navíc, tak to máme hotovo. Dobrý, jdeme zpátky. Tak, a hurá na to. Jediný, pro co jsem potřeboval lávu, je pro ten tank, co mám daný u Tinkru. Protože ten nám ku podivu dochází, nevím z jakého důvodu. Ale vyhodil jsem od tamá ten glowstone. Protože jsem zjistil, že to, jak se tam furt ten glowstone zahřejval, tak on sice stál furt na jednom místě, ale prostě žral tu lávu o 106. Tak, přemýšlím, že to prohodím tady. Semhle prdnu tady tenhle plnej v mezičase a semka hodím už tenhle relativně poloprázdnej. Jo, prostě se to furt vyprázdňovalo. Tady to konstantně dělá ty redstoneový bazmeky. A já natěžil jsem trochu obsidiánu do zásoby. Tak, aby jsme taky měli z čeho pak vyrábět věci další. A tady potřebujeme hafovody. Došáhnu na to? Došáhnu. Tak. Hotovka, další část hotová. Další redstone hotovej. Tak. Přičemž. Kromě toho, co tady teďka v tuhle chvíli máme, potřebujeme vyrobit ještě něco navíc. A to jsou ty ironové potvory. A na ty jsem myslel, že stačí obyč ironové plát, ale... Evidentně na to musí být ingot. Jo. Yeah. Fakt jako krize typu dochází nám iron už tady dlouho nebyla. Popravdě nevím, že bych ji někdy zažil, protože ironu bylo vždycky dost. Ale budu muset jít teda těžit a problém je to, že se mě nechce, ale vůbec. Nebo spíš na to nemám čas. Tak. Teďka točím ty díly zase do... no dopředu. Relativně dost dopředu. Abych tím pádem měl rezervy. Docela dobrý. Protože teď nebudu mít vůbec čas na nic, ale... Přemýšlím nad něčím. Škoda. Zajímavý. Tak, to jsem nechtěl, ale přemýšlím, jakým jiným způsobem bychom mohli dostávat iron. A teď mě ještě napadly nugety. To není ono. Railcraftí nugety. Pur iron ore.
Nuggety stinkeru. To taky není zrovna ono. To vypadalo zajímavě, to byla zajímavá myšlenka. A to vznikne jak lavender seeds a white tulip seeds. Bílej tulipán má venku. A lavender, pink tulip a blue orchid. Takže blue orchid, pink tulip. Máme tady. Blue orchid. Sakra noc. Blue orchid, pink tulip. Já myslím, že orchidej bylo to okolo, čeho jsem teďka prošel. To veliký. Tak, mrknem na to. Lilak, ne, ne. Tak nakonec asi ne. Nebo tohle? Ne. White tulip. Dají se z toho udělat círy? Nedají. Prčíc, jak to má člověk pak dostat, jako? No, ale orchidej teda nemáme. Violet flower to mě nezajímá. Tak nic, toť vše k plánu momentálnímu. Ale bylo by to zajímavý. White tulip seeds. Ten jako uděláme dandelion seedy, že? To je taky zajímavý. Jsou věci mezi nebem a zemí. Dandelion. Z melounu a sugarcaneu. Jenže sugarcaneu jsou taky složitý. Tak jo, si musím udělat někde vyčleněné místo pro křížení a tam to udělám asi. Takže seedy a carrot seedy. Díky bohu carrot seedy se dá dělat normálně. Takže kde si vyčleníme místo na křížení? Tady to uděláme. Tohle mě fakt zajímá. Tak. Tak. Šup tam s tím. A já budu potřebovat carrot seedy, vezmeme ty čistý. A obyčejný seedy, ty mám tady taky. Tak. Tak. Teda seedy. Carrot seedy. Já nevím, jestli jsem si vyrobil nějaký do zásoby tady tyhle ty bordel placky, ale nejsem si jistý. Jako žádný nevidím, tak asi ne. Ale většinu pěstitelského nářadí mám tady. Jsou tady. Tak, hurá. Zajímá mě, jak tohle to bude fungovat, jestli to bude stejné, jak tam u toho. Že toho bude hafol úplně zbytečnýho. Musím zjistit, co to je za mapku tam někde. Vzadu. On je blízko, je to skeleton. No. Tak. Jsme měli jeden. Co je tohle? Tin gear. A víte co, stejně se na to vyprneme a pojďme udělat tam to, co jsem řekl, ten mražák. Tak jo. Tin gear, jeden tam už máme, takže potřebujeme 3x4. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, 12, necháme vyrobit tohle teda. A zapneme odtíkání. Jsem se blbec měl podívat nejdřív, jestli tam něco není. A díky bohu nebylo. Já chtěl něco vyhodit, tohle. Tak. A teď
jdeme se podívat i na to, jak se vyrábí. První level ledničky je esky. A z esky se dá vyrobit druhý level, který bohužel potřebuje Block of Iron, což je momentálně mimo náš rajon, řekněme. To prostě nemáme nárok vyrobit. Nemáme čestku navíc náhodou. Já vím, že jsem jednu chvíli vyráběl čestky o 106. Já jsem nevěděl, co s nima pomalu, ale očividně ne. Takže vrhneme se na výrobu jedné česty. Ještě vidím, na gety na to máme. Dokonce dvě, takže na to vyflákáme už všechno. Tak, vybereme dvě čestky, možná si vyrobím ještě něco navíc. Tak, tak. Bohužel to není tak jednoduchý. Takhle a tři kusy snou. Tak, oč tady vlastně běží. Tahle ta úžasná mašinka, nevím vůbec, jak má velký inventář, ale měla by sloužit k tomu, aby vám vydržely potraviny další dobu. Se nedívte, je tady klouže, tady mám led. Tak, tohle když vykopu, tak z toho k podivu mám přesně počet, který potřebuju na výrobu toho bloku. Což se musí nechat, to je dobrý. To je relativně prospěšný. Tak. Je to jako obyčejná čestka malinký, takže úplně na prd. Budu do toho dávat jedině jídlo, který může prostě zhnít a podobně. Ono by mělo relativně vydržet díl. Což prakticky můžeme vyzkoušet. Teďka to tady vidíme 3 ze 7. No a tady to očividně tvrdí to samo, takže to asi vyloženě vydrží jakože díl. Ale napsaný to tam o tom nebude. Takže až to budu potřeba, tak to využiju. Já zatím kvůli tomu hnití nezbaluju ty suroviny, co mám venku. Tak, ale my, jelikož jsme vyrobili už docela dost všelijakých možných blbostí kolem, tak teď už potřebujeme jenom toto. Já můžu vyrobit další kusanec tady toho bazmeku. Tady si mě mezi tím už udělali ty gíry, jo. Takže máme gíry, desky, ironové chipsety. A co pak nám momentálně chybí? Jo, chybí nám tam ten refined iron plate. A ten jsem já asi ještě, jo, nevyndal. A jedu. Tohle bude další mašinka nějaká moje dražší, úžasná, super, úplně nejlepší. A to asi bude jeden z těch strojů, co potřebujeme vyrobit, a ten je konkrétně VAT. Protože ho budeme potřebovat kvůli výrobě čehokoliv, jakože typu Rancher a podobně, což jsem chtěl dělat stejně. Takže tak. Na tohle nemáme dost, protože nemáme nuggety. Tak, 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 ne, tak, tak, tak. Přesně dva. A proč se to nepovedlo? Jo, já nemám sklo. To jsem vlastně... A možná to vyjde, možná to nevyjde. Bylo tam vůbec potřeba sklo? Ne, nebylo. Aluminium mám. Kam jsem doprčit zhodil to sklo? Tady. Tam musím dát přepálit ještě víc. A 9x kolik? Je 63, 9x7. Tak, tak. A prakticky by to mělo jít vyrobit, proč nám to nejde vyrobit, to netuším. Jo, nám chybí ten machine frame, to je ono, to je to, na co čekáme. Tak, na vrcholkách máme ty lumina. Nebo lumium. Lumium, Nokia Lumia, bacha na to, až ošklivý mobil.
Tak, tohle potřebuje 7. Tohle stejně nemůžeme vyrobit zatím. Na to budeme potřebovat pulverizer, takže proč dělám tohle, když to stejně nemůžeme vyrobit? A budeme muset vyrobit pulverizer. 2 ty koprácky, piston, kde bychom měli nějaký mět v zásobě, máme tam 3 dokonce. Takže tak. Kopr. 2, 3, 4 a jdeme na to. Tak, gíry už tam nachystaný na odlití jsou, takže bez problému, to bude hnedka. Tak, ten pulverizer potřebujeme kvůli silikonu. A já mám pocit, že... Jo. Tam ty kusy toho dřeva, co budeme pak potřebovat na výrobu toho ještě něčeho dalšího, co už si nepamatuju, co to bylo. Tak to se přece dá dělat z pulverizeru taky, ale... Je to neskutečně, myslím, nevýhodný. Vůči tomu dřevu. Ale když se na to podíváte, dřeva máme neskutečně moc. A ono, když vždycky pokácím tohle, tak toho dřeva máme obrovské množství prostě. Až je to úplně zbytečný, kolik ho máme potom. Tak spát. A. Co dál? Máme větší teplotu, zase 0%. Se zdržuju moc v teplým pásmu, zase pro změnu. Tak, doplníme chlazení. Přemýšlím, jestli, na co jsem někde četl, tak jak ironový brnko přidává teplotu, tak myslím, že se říkalo, že diamantový brnko chladí, ale nejsou si tím jistý zase. Takže věřit tomu zatím nebudeme. Jak je výroba? Jsme na půlce zhruba. Myslím, že jak mě to skončí, tak asi už budu ze vším všudy hotovej a uvidím, co vymyslím na příští díl. Protože to asi nestihnu vyrobit, teď, jakože udělat všechno za dnešek. A příští týden nevím, jak budu mít čas, takže tak. Mlíko. Ford není znílý. Ani špatný, prostě není zkažený. Tak. Prostě furt to odmítá se zkazit. Sulfur ore. 24 sulfuru, to vždycky vyrobí úplně úžasné množství. Tak. Tak, když bychom k těmhle mrchám dali rancher, tak nám to bude získávat mlíko. Když dáme rancher tady k těmhle, tak vůbec netuším, co získáme. K těmhle dostaneme vlnu, ale od těchhle cipů fakt netuším, co budeme dostávat. Ale víte, nad čím přemýšlím? Co to vlastně bylo, když jsme měli... A ne, to nám získávalo jenom písek, hlínu a nějaký takový žďorbí a to nepotřebujeme. Takže to nebudu řešit. To byla blbost. Tak. Sakra, už zase jsem to tam vyhodil a teď mě to vyrobí zbytečně tady tu jednu. No co už? Neklikejte pravým tlačítkem, nikdy na nic, když něco držíte, to fakt jako je zbytečný. To je zbytečná snaha. Jo, nemám sklo, protože jsem vyrobil ze 3 solární panely semka. 3 nebo 4 jsem vyrobil zatím. Z nich bylo potřeba podstatně víc, ale už to zrychlilo získávání energie, ale ty zadní se nestíhají vyprazňovat a tady potřebujeme se zbavit někdy toho skla, kterýž to nám furt nechce zmizet. Ale už očividně mírně mizne pomaličku, ale jistě. Tak jo. Co vlastně děláme? Čekáme na tohle. To furt není hotový, do prčic. Takže pulverizer. Tak.
Tam čekáme na ty kopránský kolečka, ty už jsou hotový, paráda. Dva flinty. Jo. Cajk, cajk, cajk. To co bylo sakra hustý, kežby. Ale co už, tak. Koilu tu máme, protože jsme ji potřebovali na něco jiného. Prakticky, teoreticky máme zhruba všechno, co potřebujeme. Takže jeden. Dva, tohle. Ty dva flinty a je to. A teď už fakt potřebujeme jenom tady tu kostku, která už bude díky bohu brzo vyrobená. Načež, nemáme refined iron, protože nemáme iron na to, aby jsme ho mohli rafinovat pro Krista pána. My fakt nemáme vůbec žádný suroviny, respektive já nemám suroviny. Ale to musím dohnat mimo záznam a otázka, když se k tomu dostanu. Tak jako doufám, že brzo. A minimálně ne v tomhle měsíci už. A teď to myslím květen. Ale jo. Pro vás to ještě vyjde bez problémů všechno. Tak, honem, už bys měl být hotové. Jo. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Pulverizer. Hurá, další mašina hotová. Tak, jak jsem přemýšlel, kam to hodíme, tak my pak potřebujeme ještě udělat sawmill stejně. A zatím tady necháme tohle, to semka dáme, přičemž, toto už je naplno zas, hurá. Teď vidíte, kolik tam máme ten buffer naplněný. Už se vypráznil. Tak. Proč jsme to vlastně teďka vyráběli? Protože jsme chtěli vyrobit i vat. Tak, ale něco se nám nelíbilo. To už nevím, co bylo. Tady to jsme nevyrobili vlastně, protože nemáme iron. Jo, ale to bylo to moje. Ten láva. Fabricator. Tak. Plastic sheety, compressed sawdust. Třebujeme sawdust. Palm wood. Z jednoho dřeva dva sawdusty. A compressed sawdust je z 8. 8 děleno dvěma, 4. 4 dřeva. To by to muselo fungovat, že? Hustý. A víte, co mě zajímá? Jestli bude fungovat oak wood. Jestli zas jo, tak jsem jim našel novou chybu. Uvidíme, ale uvidíme. Podle mě to je zas nějaký bug nevděčný. A ono to tam nejde hodit ani takhle, takže jak to sakra funguje? Tak jo, já už se v tom fakt ztrácím mírně, jako jak to tam do toho má člověk dostat do prčic. A to je wood, ne, jo to je wood, ale je wood jako wood, ne wood jako wood planks. To je ono, to je ono. Si říkáte, blbost. Takže takhle, 64. Zdvojnásobíme, čímž pádem dám jich tam polovinu. A ono to stejně nefunguje. Takže tomuhle se fakt člověk nezavděčí. Tady co by fungovalo na poprvé, to prostě nejde. Takže doufám, že teďka už to bude fungovat, anebo to je fakt jakože nějaký specifický kus dřeva, no to je úžasný. Takže to je chyba fakt jako, protože to nefunguje na jungle wood, no to je úžasný. No co, stejně jungle woodu se zbavuju pomalu jinýma formama. Hold, musím vydržet.
Tak, toto jsme teda chtěli. Aeroplastik se smeltěním rubberbaru. Jasan. To problém není. Jo. Takže smeltit rubberbar. A to už je ten zpracovaný, že jo. Jo. Nějaký sklo. Ať máme plastik do zásoby. Takže šup s tím sklem tam. Paráda. Kupidu máme o jedno sklo víc, což se obvykle nestává. Ale. 64, oh yeah. Mohl jsem to přemýšlím tak přepočítat, jako abych toho nevyráběl zbytečně moc, ale teď jich mám 8. A na to potřebuji 4, čímž pádem si vyrobím materiál na výrobu. Mám teďka na výrobu 2 rocket fuel bucket. Butler. A na to potřebujeme ten watt. Který je to, co nám momentálně brání v tom vyrobit si další tu kostku. Chybí nám ten refined iron, který to nemáme matroš. To je na prd. Takový kousek, tak blízko a tak daleko. Co křížení. Sprouty. A to je myslím roští, který člověk nepotřebuje. Půjdu dál. Tady je to. No co? Uvidíme, možná to vyroste teďka. Já vlastně myslím, že to má být daný, když už je to vyrostlý. Jsem s tím zase nebyl jistý. Ale potřebujeme vypěstovat dandelion. A je fakt mě štve ten fakt, že nemáme iron vůbec žádný, jinak bychom se hnuli z místa. Ale mám ten pocit, že když tohle co se smeltíme, tak si nejsou jisté přesně kolik toho dostaneme. Toho ironu jako takovýho. Noc. Tak jo. No nic, já myslím, že v tomhle díle, řekněme relativně nudném, nic už nevymyslím a tím pádem budeme moc skončit. Přeci jenom máme pulverizer, můžeme být spokojený aspoň za něco. A vyrobili jsme si části na výrobu součástek pro ten lava fabrikátor. A moment, schválně, jak je na tom ta? Ještě furt to není plesnivý. Neznílý, zkažený. Tak jo. Lava fabrikátor impossible object. WTF. Mě zajímalo, jestli to je fakt jakože k něčemu, nebo ne. Ale jo. Ode mě to bude teda budíš všechno pro tenhle díl. Doufám, že jsem vás nenudil až přes příliš a pokud jo, tak se odklupte. Tak jo, ode mě to bude všechno pro tuhle epizodu a však to znáte, RTS Craft, mějte se fajn a prostě jednoduše, čau. A já se pokusím do příštího dílu obstarat něco málo ironu, aby jsme mohli něco málo dělat, takže to znamená, že půjdu těžit. A doufám, že to bude k něčemu. Ups, to jsem nechtěl. Poprvé co torčku jsem nechtěl rozbít, ale jo. Tak jo. Čau.